takže už jsem asi nějakých 4-5 hodin v letadle, nevím, jestli mě slyšíte dobře, protože to tady všechno hučí, je to špatně slyšet, ale trochu si připadám jako Casey Neistat, prostě život v letadle, sice to není první třída, jako měl on, nedokáže se tady vystupovat jako on, ale není to vůbec špatný, ale už se těším, až přistaneme a konečně někam půjdeme. Mě už z toho bojí rameno, jsem docela zraněný, jako vždycky já se zraním, ne, protože jak to znáte. No já jdu dál, za mnou určitě fronta na záchodech, takže tady nebudu zdržovat, to uvidíme se zase potom. Doletěli do San Francisca a teď je v Česku asi 2:30 ráno. Už jsme asi 20 hodin nespali, ale jsme v pohodě. Už jsme přijeli na hotel. Tady je nějakých 7 večer a v Česku jsou teď 4 ráno a nejsem ani moc unavený, což je docela divný. Jinak takhle to tady vypadá. Docela pěkný. Našel jsem tady bazén, ale je zatím zamčený. Takže doufám, že se třeba zítra odemkne, já se tam půjdu vykoupat. A naskáču tam nějaký libový triky, co umím. Vy víte prostě, že já umím fakt dobrý triky, takže se máte určitě na co těšit. Je první zastávka dne. Golden Gate, jestli vidíte. Fouká tady vítr, takže nevím, jestli mě dobře slyšíte, ale to je jedno. Je tady docela zima, vlasy mi blahou chvílema. Tamhle někdo přichází, nevím, kdo to je. Zdravitý nebudu. A je to tady dobrý, je to tady dobrý. Až na tu zimu, jako je tady fakt velká zima. Zdravím tady mexický uprchlíky, ahoj. Ztratil jsem. Nedohodil, jo. Na pláž. Proč teď nějak žereš ty tvoje hranolky, vole? Hranolky, hamburgery, bramburky. Teď jsme se šli ještě mrknout na nějakou vyhlídku. Jo, nekoukejte na ten můj účes, to je kvůli tomu, že tady fouká vítr a já potom přes ty vlastně nic nevidím, jo. Ale když se podíváte tamhle, takhle ze zdola úplně, tamhle někde, tak tam odsaď my jsme nešli, my jsme sem přijeli takhle autem, který je tady zaparkovaný a přišli jsme jenom asi 100 metrů sem. Ale je to fakt pěkný výhled, stojí to za to, jak můžete vidět. Makat se musí všude. Jdeme dál. Dáváme si menší výšlap nahoru tady. Musím mluvit fakt nahlas, musím křičet. Protože tady fouká vítr, tak byste mě zase blbě slyšeli. A podívejte se, kolik už jsme toho ušli. Byli jsme tamhle dole někde úplně, na začátku a ušli jsme docela fakt velký kus a stálo to za to, vypadá to tady fakt dobře. Fakt dobře. Jdeme dál, jdeme ještě vejš, tak se uvidíme za chvíli. Vrátili jsme se z dnešního výletu a konečně otevřeli ten bazén, takže my si jdeme zaskákat, ukážeme nějaký dobrý skoky, nějaký salta, salto pozadu, salto popředu, nic víc asi neumíme, takže jdeme na to. Začal jsem se trochu nebo ne?